Tak pojď. Dali. Nejdřív já rušivku a pak ty, jo? Jenom tam takhle stůj. Jo? Pojď. Right, držo! Super! Víš, musíme začít postupně. A ji ruším tím, že si u toho třeba sednu nebo lehnu. Víš? Tak. A můžete dělat ty panáky. Tak počkej, než ji půjdu dělat rušivku já, pak ty, jo? Prase. Lálom, lálom, lálom. Těžký. Lálom, lálom. Drž, Dobře, to je pro ně těžký, když to udělám, víš? Halí, hodím, čtěrně. A můžu dělat panáky. Vydrž. Nebo je dělej, dělej panáky. Tak jo. Změna tréninku. No, tak už panákuj. On ti bude teplo. Lálom, lálom. Drž, super, a teď tě budeš dělat blíž, jo? Takhle tady. A dělej teďka dupy, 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 dupy. Jo? Mhm. Celou dobu. No, dupej. Aspoň ti bude teplo. Lálom, lálom. Ale nesmíš tam tolik líst, aby měla kudy prolíst, jo? Třeba tak tady, jo? Lálom, lálom. Dobře. Dobře, Tržo. Super, Naťo. A teďka budeš dělat to, že tady takhle poběžíš. Tak jo. Ale až... No, já ti řeknu, jo? Ale ne zas... No, takhle daleko, super. Pust. Valí. Prasej. Lálom, lálom. Jo, dobře. Drž. Dobře, Naťo. Super, děkuju. Já si zkusím ještě ty moje pády, jo? Tak Natálko, tam teď. Nebo chceš ještě běžet? Jo. Tak teď běž tam, jo? Šach, lálom, lálom. Ty moje pády již tvou víc než ty tvoje. Šach, šach, lálom, lálom. Víš co, já tam, ups. Malule, ups, ups. Nech to, pust. Já jí tam dám hračku, aby to měla jednodušší. Jo? Tak já se jdu kupat. Šach, šach, lálom. Lálom. To jí nejde. Lálom. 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 Držo. Když spadnu, tak jí to vadí. Když to udělám kontrolovaně ten pád, jako do dřepu, tak jí to nevadí. Na vem. Vem šikovna. Pojď. Šach, šach. Lálom. Lálom. Dobře, super, dobře. Tak teď zkusím spadnout, jo? Hodím. Pojď. Tak já jedu. Je, je. Lálom, lálom. Tak to jí nejde. Šach, šach. Lálom, lálom. Znova. Šach, šach, lálom, lálom. Dobře. Jí to nejde. Prčit, je mý. Pojď. Šach, šach, lálom, lálom. Drž. To je těžký. To je těžký takhle, jú. Šikovna. Dokud jsem v pohybu a běhám s ní, hodím. Vem, malý. Mě zima. Tak běhej. Běhej si kolečka, jo, hodně. Uděláme ještě jeden pád. Prasej.
Lávom. Drž. Super, jsem se nemohla rozmyslet, jak spadnu. Vidím. Děláme ještě jeden kontrolní. S tím náběhem pust. Připrav si. Pozor. Drž ho. Krásný. Super. Hodím Natálko pryč teď. Prosím. Připrav se, pozor, drž ho! Super! Krásný! Hodím. Připrav se na to. Pozor, dej! Lálom! Drž! Super! Dobře. A teď to hodíme zároveň, jo? Teď hodím. To ti jde líp, viď? Pozor, dej! Pozor, drží! Super! Dobře. Hodím. Malý pust. Pozor, dej. Lálom. Wow, super! Lift, drž! Ty jsi šikovná. To je lepší než ty pády, vej? Ty pády nejdou.